نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. Si pojistili výhru aktivním nástupem do druhé půle. Nejprve ve 54. minutě Halinský předložil balon Mohamedu Jásirovi. Ten si ho připravil na střelu a tu výtečně poslal do levého dolního rohu. 2-0. Stejskal, jak sami můžete vidět, mohl jen těžko zasahovat. 4 minuty před přestávkou se dočkali Severočeši. Skvělou přihrávku vykouzl Něnk a Jásir v koncovce nesklamal. Radost hostů byla velká. Vychutnejte si pohotovou Jásirovou koncovku, při které se teplický útočník nenechal vytěsit vybíhajícím brankářem Janáčkem. Teplice získali vedení po půl hodině hry. Radosta poslal přímý centr do pokutového území. Tam se nejvýše vyšplhal Jásir, aby hlavičkou k pravé tyči otevřel skóre tohoto utkání. 1-0. Teplického útočníka nepohlídal Jindra.